Paní Eva Tvrdá je známá spisovatelka na Hlučínsku. Její knihy chytily za srdce spoustu čtenářů. V restauraci u svatého Mikuláše v Hati představila dokument o její knize Dědictví. Já jsem se často setkávala s přáním svých čtenářů, aby kniha Dědictví byla sfilmována. Zatím mě nikdo neoslovil, ale mám pocit, že k tomu stejně nedám nikdy svolení, protože si myslím, že ta kniha je prostě kniha. Režisérem této filmové eseje je Marek Sklář. Spolu s autorkou navštívili místa na Hlučínsku, ale zavítali i do Francie. Vše je pak zachyceno v tomto dokumentu, ve kterém promluvil i starosta Hati. Nevím, jestli jsem ta správná osoba, která by tam měla něco říct. Samozřejmě děj se odehrává v Darkovicích, částečně i v Hati, a Dědictví, to je podle mého názoru fenomén pro Hlučínsko. On skutečně vystihuje spoustu těch životních osudů. Podpořit tuto projekci však přijel i předseda Sdružení obcí Hlučínska. Film Dědictví, který vlastně zareagoval jakoby na tuto knihu, tak samozřejmě není filmem sfilmovaným této knihy, ale jenom takovým dokumentem, který vlastně připomíná lidem, co to vlastně to dědictví je, že to je vlastně ta země, ve které žijeme, ta mluva, kterou mluvíme. Po skončení promítání proběhla autogramiáda s možností zakoupení dokumentu, ale i autorčinných publikací. Nejnovější z nich je dílo Nenápadný půvab Slezska. Moje nová kniha je o vesnici Rohov. Je to kniha o dějném vývoji, ale samozřejmě, protože já píši beletry, tak to není kniha vyloženě historická, jsou tam různé příběhy. Z Hati Markéta Janíková.